já myslím, že tam se ty game mody mění každý týden nebo tak něco, každý 14 dní. Teď tam jsou ty squad duels, jo, a ty se vypnou za 3 dny nebo něco, takže možná už taková show existuje. Mám pocit, že taková show možná už existuje. A nechci hát. Co to je, jak rychlý? Takže to bude nějak oblivňovat, jak se nechám načkat. Doufám, že třeba udělají to, že... Hrázně se krátíš a to taká. A počte nakažený stoupaj. Se nechtěl očkovat, jako no. Jako nejsou ten týpek, co si myslí, že když se naočkuju, tak budu mít 5G vysílač v ruce, ale prostě chápeš. Kámo, OK, nice, dobrý, vidíš se na streamu, chytil si mě, let's go. Ty jsi to klipni, abys to ukázal do školky. Let's go, go, běž. Však už bylo CSka. Tak zítra. Tak zítra můžeme dát sásku, Aldaxi. Třeba, že jestli vyhraju, tak giftneš 3 suby a jestli prohraju, tak giftnu 3 suby já do chatu. Kámo, nás nikdo ani nevyvolávala. Jediný, kde vyvolávala, tak byla angličtina snad jenom. Co si tak pamatuju z předmětu. A vždycky random generátor v matice, na to kdo bude zkoušený. Kurva, ok, dobrý, už si mě chytil 10krát, už si šel vidět na streamu, ok, na, tady máš, teď vidíš ještě svůj nick, vyfotil v lobby, kámo, a pošli to k tomu. Dobrý, gratuluju, co ještě po mně chceš, ty skurvený děcko. Let's go, byl si na, vidět na streamu, chcípni, jo, ty kurvo, karma zasraná. Jebnutej kokot. Jo. Get fucking rolled, pussy, haha. Fifteen, ten, nine, six, seven, eight, five, four, three, two, one, go! Tak počítáš, já jsem prohodil 6 a 8, drž piču. Hej, srapej to kurva, tady jsou Skylar a piči, chovej se jako člověk. Počkej, co znamená Penguin? Co to znamená? Penguin. Však to není tučňák. Jestli takhle vypadá tučňák, tak ty pičo, já jsem dinosaurus. Pojď sem, ty děvko. To co mě chytlo? Pojď sem! Ježíš, ty malá kurvo. No, teď mě drží Among Us, spíčenej kokot. Najzhodně toho tady vidím, kámo. Ježíš, jsem neklamu už teď. Ty pičo.
Kámo, ale proč mě chytáš? Díky, už jsem to neklamal prostě. Jestli to tuž nějaká nevezmeš z prvních 10 sekund, tak prostě už neklamneš. Díky, to je over. Ach jo, to je bull, tohle je tak nudná mapa. To je taková mrtka tohleta, fakt že. Nedrž mě hlavně. Nedrž mě, ty tam běhá, kamo, ty seš úplně vymrdanej. I can do this, I can do this. Prosím. Ne, get. Jo! Let's go, Kostíku, než píču. Free. Tam oba napsáno pingvin. No ale takhle nevypadá tučně, kurva. Kamo, jak ti říkám, ten den, co vyhrou tohle finále, tak oficiálně budu nejlepší hráč Fall Guys v Česku. V ten den, jak vyhrou tohle finále. Halážo vyhrál, bohužel. Oh, ok, he's cheating. So bad. Vrátit se. Doprava. Rovně. Doprava. Doleva. What? Ty si děláš píču, ne? Absolutní god gamer, jdi do píči. Absolutní warlord, vyhul mi dick, nejlepší hráč.